Ahoj, já vás zdravím v dalším videu, udělej si sám. No a doufám, že si pamatujete na malou Lízu, to je tato figurka a proto chci stavět dům. Je to už před nějakou dobou, kdy jsem Lízu ukazovala, ale teď jsem se rozhodla, že prostě postavím tenhle barevný domeček z těchto hezkých kamínků. Takže já myslím, že ta růžová bude taková až jako nejhezčí pro holku. Doufám, že to vystačí všechny tady ty dílky, které tady mám. Jsou tam možná, v nejhorším tam jakoby dám nějaký třeba ještě jiný barvičky. Ale já myslím, že ta fialová, růžová a další odstíny růžový, že to bude hodně, hodně hezký. Takže jdeme na to. Tak, takhle daleko jsem se už dostala. Vidíte, že to nebylo úplně jednoduchý. Skoro všechny kameny jsem vypotřebovala. Potřebovala, když jsem dělala vlastně tu zeď nahoru, tak jsem vypotřebovala docela hodně. Tady je okýnko. Tady taky, tady dveře. Tady jsem nechala takový speciální kamínky, na to se dá něco pověsit. Třeba číslo domu. No a to je takový malý okýnko. Tak já tam dám Lízu dovnitř takhle. Tak může koukat z okna. Tady na té straně jsem vymyslela něco takového zvláštního. To jsou takový vlastně ty průhledné kameny nebo dílky. Takže Líza může koukat z okna anebo i přes ty barevný. No a tady jsem dala takový rohový okna, tady jsem to nechala volný, aby se s tím dalo hrát. No a teď bychom potřebovali ještě nějaký desky, aby se to dalo stavit do vršku. Takže já jsem si říkala, můžete klidně hlasovat, jestli tady má být další vlastně patro, nebo jak by ten domeček měl pokračovat. Buď to dát sem takovýhle desky, a tam by byly schody. A nebo jenom zůstaneme tady u toho spodku. A nebo třeba nějaký další nápady. Jakože bych tam rovnou dala třeba střechu. Buď to nějakou špičatou, anebo placatou. Takže klidně napište do komentářů, jak to vidíte. Co by se vám líbilo. No a i třeba, kolik by tam mělo být místností. Jestli třeba jenom dvě takhle. Tady třeba kuchyně, tady obývák nebo ložnice, nebo jestli třeba ložnice by měla být nahoře. Takže dejte vědět, pokud máte nějaký další nápady, budu určitě ráda, dejte palec. No a pozdravte naši malou Lízu. Tak já ji tady posadím zase. Jinak mrkněte na další videa, máme jich spoustu, odebírejte a těším se příště.